Třetím bodem jednání je prodej nebytového prostoru v čísle popisném 744 s doplněným usnesením. Je to v podstatě pozička nebo pozička na prohlášení vlastníka, v podstatě obsahuje i podíl na pozemku a pro katastrální úřad. Pokud usnesení nemáme vyjmenované, tak to vystupu, aby to katastrální nedávací, tak to doplněno do usnesení. Předpokládáme, že když to prodáváme, tak ten součást podílu toho pozemku, ten zlomek prodáváme k tomu, že to bude tam dole. Tak, to je. Usnesení bych vám přečetl v tomto bodě. Zastupitelstvo číslo 3, tedy usnesení. Zastupitelstvo města doplňuje usnesení 6.14.2016 o souhlas s prodejem podílu na pozemku parcelní číslo 7.2. K.U. Chýnov po výměře 758 m čtverečních o velikosti. Já tam se měším logikou touto. To je zlomek. Jo, velikou 2456/91277. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Všichni, proti, nikdo.